Já bych začala trochu ze široka s ochranou dřevin v České republice. Když to vezmu podle druhu, tak u nás podle zákona jsou všechny druhy živočichů i rostlin chráněné podle paragrafu 5 a speciálně dřeviny jsou podle paragrafu 7 chráněny před podškozováním a ničením, ovšem může se na ně právě vztahovat ochrana přísnější. To jsou jednak zvláště chráněné druhy, znáte třeba dubší pák nebo líkovec voný a další dřevinné druhy, anebo právě památné stromy, kolik který, kterým jsme se tady sešli. Kdybyste si vůbec nic nezapamatovali, tak vám opravdu všem i z řad laické veřejnosti tadyhle, tadyhle ten odkaz si zapsat, protože na něm se dozvíte. Všechny památné stromy v naší republice, najdete jejich soupis a řadu dalších zajímavostí o nich. Podle paragrafu 47 jsou veškeré památné stromy evidovány v ústředním seznamu ochrany přírody, který podle vyhlášky 64 vedeme právě my, respektive naše ústřední pracoviště v Brně. A vy, když si vlastně otevřete tady ten odkaz, tak si sami zadáte kritéria, podle kterých chcete vyhledávat památné stromy. Jsou zde vlastně ve třech kategoriích stromy jednotlivé, stromy, které jsou ve skupině a stromořadí. Jo, není tam teda termín aleje, ale jasně jsou to stro, je to stromořadí, co nás dneska teda zajímá. Vy si třeba jste někde na dovolené, tak si tam dáte konkrétní katastrální území nebo konkrétní region, dozvíte se, kde ty stromy jsou a potom se teda vydáte dál. V, té, v tom programu si najdete prostě nejen katastrální území a samozřejmě i souřadnice, ale dozvíte se tam základní naměřené dendrometrické veličiny, v ideálním případě i ve více časových odstupech. Dozvíte se tam, kdy byly ty stromy a jak ošetřeny, jaké je potenciální nebezpečí, jaký je další navržený postup té péče. Charakteristiku, lokality, pokud se zjistilo, tak i historii a dalších plno, plno věcí. Co se týká příloh, pokud možno ke všem je daná fotodokumentace, samozřejmě vyhlašovací dokument, kde se dozvíte i v kterém roce ten strom byl vyhlášen za památný. A u těch skupin a stromořadí pak je tam nedílnou čas, součástí mapka. Kde máte číslování, protože bez toho číslování vy pak nevíte v té databázi, když si rozkliknete jednotlivý strom, o který se tam jedná. Když se trochu podíváme do statistiky, tak k dnešnímu datu v České republice máme evidováno 5724 položek pro Českou republiku tady v těch třech kategoriích. Když si vyjmeme jenom teda jihomoravský kraj bez velkoplošných chráněných území, tak je to 220 položek s tímto rozvrstvením a nás teda zajímá ta, ta spodně uvedená kategorie. Co se týká mého pracoviště, tak naše pracoviště regionální má na starosti region teda v hranicích jižní jihomoravského kraje, a teď minus velkoplošná chráněná území, ale plus HKO pálava, protože jsme byli takto teda pospojovaný. V současné době na území chákal pálava není žádné památné stromořadí vyhlášeno, je tam sedm jednotlivců. Co se týká ten první vstup teda na poli e, památných stromů agentury je, jak jsem uvedla, to, ta evidence e, památných stromů v ústředním seznamu. A takovým druhým vstupem je, že ještě předtím, než strom je vyhlášený za památný, tak e, příslušný orgán ochrany přírody požádá naše regionální pracoviště o vypracování základních údajů e, toho stromu, té skupiny nebo toho stromořadí. To se vyplňuje v takovém formuláři, je tam plno údajů, nebudu je ani, ani číst, ale chtěla bych se zastavit, vypíchla jsem takové tři body tady z toho formuláře, které bych rozvedla blíže. Je to jednak název památného stromu. V databázi památných stromů je důležité, aby vlastně každý, jeden každý název byl Naprosto jedinečný a originální a nezaměnitelný s jiným stromem nebo skupinou v republice. Máme tady dědictví samozřejmě z minulých časů, takže řada památných stromů se jmenuje Lípa Malolista. Takže tomu se snažíme už teď u těch nově vyhlašovaných stromů důsledně vyvarovat. Ten, při volbě toho názvu se jde tou cestou, kdy. Prioritní je situace, kdy ten strom už se nějak nazývá přímo místní, mu dali nějaké jméno nebo z historie se traduje. Dalším postupem je, když má nějaký místní název, ta lokalita, ani to nemusí být uvedeno třeba v mapách, může se tomu, tomu místo říkat mezi místními obyvateli, takže je to trošku takové detektivní pátrání po té vesnici. No a pokud se nedopídíme nějakého takovéhoto názvu, tak si pomůžeme tou obcí, takže to bude třeba lípa na návsi v dolní Lhotě, dejme tomu, že, aby tam byl pokud možno ten, ten odkaz na to konkrétní jedno místo. Dále bych se chtěla zastavit u ochraného pásma. Z důvodu zabezpečení stromu před škodlivými vlivy, má každý památný strom vymezené ochranné pásmo a tam je vyloučena jakákoliv škodlivá činnost. Každá, každá činnost nebo zásah v ochraném pásmu podléhá předchozímu souhlasu orgánu ochrany přírody, který ten strom za památný vyhlásil. či on nejdřív nazná, jestli ta činnost by byla nebo nebyla škodlivá. A pak případně stanoví podmínky, za jakých škodlivá nebude, a ty podmínky bude taky kontrolovat. U nás ty památné stromy mohou mít ochranné pásmo dvojího typu. Jednak je ze zákona, to se odvozuje podle průměru kmene toho stromu, podle, ovšem podle průměru aktuálního, v tu chvíli naměřeného. To znamená, že tento typ ochranného pásma je v čase proměnlivý tak jako každá rostlina i stromy roste celý život, to znamená tloustnemu kmen. I když ty památné stromy jsou většinou stromy minimálně dospělé a spíš starší a staré, tam už samozřejmě to nebude takový překotný vývoj, ale ten, jak ten kmen tloustne, tak se samozřejmě mění i to ochranné pásmo, které je teda desetinásobek průměru kmene v metrech. No a druhým typem ochranného pásma je ochranné pásmo zvláště určené nebo zvláště vyhlášené, které má třeba z logiky věci tvárté parcely, že se to přímo nabízí. Může být případ, že třeba blízko je nějaká tráť, takže jde o to, aby jedna každá oprava té tratě nepodléhala tomu papírování orgánů ochrany přírody a podobně. A abych vám tady ukázala už rovnou konkrétní příklad, kde se jedná o v roce 2011 vyhlášenou alej na území města Brna. Je to, abych tomu řekla něco bližšího, je to teda alej vyhlášená na pozemku bývalého hřbitova, kde při vzniku ústředního hřbitova v letech 61-62 docházelo k masovému rušení hřbitovů v Brně a vlastně ten pozemek byl určen teda jenom pro parkovou úpravu a zůstala tady, to, tady ta významná lipová osa toho podzemku pak z toho hřbitova zůstal vstupní brána tady ten pomínček padlým první světové války a centrální kříž. Ještě mezi kořeny jsou vidět nějaké zbytky náhrobků, obrubník cest a podobně. Celková délka je 238 metrů. A nám se podařilo v naprosté schodě s magistrátem, který v Brně památné stromy vyhlašuje to, že tady je teda to ochranné pásmo vyhlášeno zvláště vyhlášeno a to na úplně celou plochu toho parku. Čili tak výsledkem je, že to ochranné pásmo má šíři tak 27 až 33 metrů, čili je i větší, než když si představíte, kdyby tam byly, ta, byla ta ochranná pásma ze zákona, ten kroužek kolem jednoho každého stromu, tak ta plocha by byla určitě menší. Je to výborné i z toho důvodu, že ta pěšinka, která přilehá severně, je vlastně už v současnosti od roku myslím 2009 pojmenována jako ulice Parková, protože se předpokládá velmi intenzivní výstavba hned v sousedství. Takže když teď už to máme ochranné pásmo a byly by nějaké problémy třeba s ukládáním stavebního materiálu nebo výždění do kořenových zón, tak už, už, by to bylo řešeno podle zákona. Dále bych se chtěla ještě, ještě zastavit znova podrobněji u toho číslování stromů ve stromořadích anebo i v těch skupinách. Zase Máme, máme dědictví z minulá, že uh, to číslování bylo dost často proměnlivé a vy jste se vlastně nedopídili historii jednoho každého stromu v té skupině. Uh, právě proto, že se jedná o významné stromy, tak tam uh, dost často uh, byly prováděny různé projekty nebo nabídky arboristické na ošetření a každý ten zpracovatel si to čísloval jinak, případně udělal... Uh, jinou chybu, že třeba některý strom hodnotil dvakrát, některý vynechal, nebo dostal v zakázce ještě stromy v ulici vedle a začal jedničku od tamtud, nebo došlo k výpadku a celé číslování se posunulo. Těch možností je spousta. A celorepublikavá revize památných stromů od roku 2009 se snažila právě toto dát dohromady, dát konečné platné číslování, které samozřejmě nesmí být samoučelné jen v tom ústředním seznamu ochrany přírody, ale především je nutné, aby ho používal i ten orgán ochrany přírody a veškeré, veškerá povolení korespondovala číselně tady s tím číslováním. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby jeden každý strom měl nějakým šetrným způsobem připevněný štítek a ten by mu zůstal s číslem a to by mu zůstalo po celý život. Takže číslo zůstává stromu, i když je to pařes a i když tam třeba pak už ani fyzicky není. Něco jiného by byly třeba dosadby, když by byly památné, o tom se taky budeme bavit, tak dejme tomu, že by tam byl výpadek stromu 24, tak to by byla 24a třeba. Ale je to, je to opravdu velmi důležité, protože vy vlastně takhle se dozvíte tu historii každého stromu, kdy třeba tam se objevila vazba, kdy se tam objevila houba a podobně a je to, je to, velmi nutné dodržovat. Já jsem se už trošku dotkla těch dosadeb, problémy s, s obnovami alejí, už se toho dotkli kolegyně, které mluvili přede mnou, o tom by bylo celá přednáška, ne ale celý seminář, jak velké problémy to jsou a jaké jsou také metody těch obnov. Ale já bych se chtěla dotknout něčeho jiného, a to otázky, jestli nově dosazený stromek do památné aleje, jestli tento stromek je památný. A odpovědí je, že teda jak kdy. Vždy roz, záleží na tom, jak vlastně ten vyhlašovací dokument je koncipován. a Právě hlavně ty starší vyhlašovací dokumenty a staré jsou pojaty dost rozdílně. Někde třeba, když vezmu konkrétní příklady, tak když máte stromořadí kaštanů na malé klajdovce, to je název, a vlastně ten vyhlašovací dokument už neuvádí ani počet, na tož aby obsahoval nějaké zaměření konkrétních stromů. Z čehož vlastně vyplývá, kdyby vy jste vysadili třeba i Esklus, Karnea, odpovídala parcela a vlastně ani na počtu nezáží. tak vlastně každý, každý jakýkoliv kaštan, který tam vysadíte, by byl památný. A nebo jiným příkladem stromořadí lip, javoru a jasanu, Zase uvedeny jenom rody, nebyly tam konkrétní druhy, ale za to byl uvedený počet, čili zase by vám souhlasil počet. Takže řešení vidím v tom, aby nově, když se vyhlašují ty skupiny a stromořadí, aby na to ten orgán ochrany přírody pamatoval a pokud chce, aby byly jako památné vedeny i ty další dosadby, tak aby to v tom vyhlašovacím dokumentu přesně uvedl. Pokud by to nechtěl, tak aby doložil vlastně zaměření jednoho každého toho stávajícího stromu, že se ta ochrana bude stávat pouze a výhradně na něj a ne na dosadby. Tak ještě, vy tady asi, asi nejste teda z našeho kraje, ale máte i svoje pověřené obecní úřady, to jsou teda, tady je jejich seznam pro Jihomoravský kraj, jsou to úřady, které Vyhlašují památné stromy v případě nutnosti, ruší jejich ochranu, udělují výjimky v činnosti v ochraném pásmu a také musí být předchozí souhlas s ošetřením těch stromů. Ještě jsem chtěla, k těm, když se vrátím trochu k těm ochranným pásmům, podotknout, že předmětem ochrany, v tom se někdy chybuje, předmětem ochrany není ochrané pásmo. Ale ochranné pásmo je nástrojem, jak chránit ten památný strom. Každý evidovaný vyhlášený památný strom ze zákona, respektive podle vyhlášky, musí být povinně označen státním znakem. A to státním znakem malým. Jenom na okraj státní znak velký vypadá. To, je, to jsou ty čtyři políčka se, se dvěma lvy a oběma orlicemi, ale malý státní znak vypadá takhle, ať se nám to nebo líbí, nebo ne, tak takhle vypadá i na Moravě, i ve Slezsku. Asi, asi všichni bychom s tím souhlasili, aby byly i orlice, nicméně komu se to nelíbí, měl by na to jít změnou zákona 154 o státních symbolech České republiky a ne vandalismem. Jo, což máme takovou akční skupinu v Brně a okolí, která je velmi dobře vybavená. Myslím si, že i ta škála barev přesně souhlasí v tom, jaké barvy se mají používat ve znacích. Velikost souhlasí. Jsou velmi, velmi akční a šikovní. Magistrát tuším předloni vydal 10 tisíc. Dal nějakému čes obku, aby jim to nějakou chemikálí odlepili, ale protože ta skupina je velmi pohotová, tak oni to mnohem rychlejší, než se to likvidovalo, zase přelepili. A místo toho třeba těch 10 tisíc mohlo jít na ošetření nějakého stromu. Jo. Takže takhle to vypadá. Mně se zdá teda, doufám, poslední rok, že nějak trošku polevili. Tak to, co se týká ošetřování těch památných stromů, už jsme se toho zase trošku dotkli. Obecně jakýkoliv strom, ošetřování stromu je povinností vlastníka. To je, to je základ. Otázkou je, když, když má na zahradě památný strom, jestli na to vždy bude mít. Jakékoliv ošetřování památného stromu, památných stromů podléhá souhlasu orgánu ochrany přírody a provádět je musí. Výhradně odborně způsobila firma arboristická, ideálně s nějakým dobrým renomé, se zkušenostmi. Proto je tam ten úřad, aby si tohle všechno ověřil. Problémy s financemi samozřejmě tady jsou, tak jako ve všech oblastech teď u nás. A, a dříve bylo takhle agentura ochrany přírody a krajiny je sběrným místem žádostí o dotace co se týká programu Ministerstva životního prostředí na to ošetřování památných stromů. Dříve byl hojně používán program péče o krajinu, kde, kde už teda tento zdroj víceméně vyschl. Něco se ošetřovalo v rámci operačního programu životního prostředí. Tam zase bylo podmínkou, aby zároveň byly výsadby. Takže, takže není to tak úplně jednoduché. Veškeré ošetřování, tak stejně jako jaké, jakékoliv zásahy u památných stromů, zase podléhají té evidenci. Čili je to velmi úzká spolupráce agentury ochrany přírody a krajiny s těmi orgány ochrany přírody, aby nám ty informace zasílaly, aby my jsme je mohli všechny evidovat. Takže... To, to by byla taková ta první část. Teď bych se z těch 21 položek stromořadí památných na Jižní Moravě, zastavila u pár vybraných a říkám organizátorům, že teď už mě můžou kdykoliv utnout, kdy bude potřeba. Protože nechci skončit pesimisticky, tak začneme tím nejhorším, toto je. Císařská alej, tam ta zelená kolečka, tak v té horní polovině turistické mapy, ta značka má být ještě trochu víc na západ, až k té křižovatce na délku 800 metrů. Císařská alej, protože se nacházíme, nebo respektive ta komunikace, kterou lemuje, je severní hranicí krajiné památkové zóny Slavkovské bojiště a ta alej byla, nebo no, trochu je, ale to si povíme, byla výborným takovým krajinotvorným prvkem a jedním z mnoha prvků právě tady té krajné památkové zóny, kde jsou různé odkazy na bitvu třech císařů, jako vrch Santon, vrch Žuráň, Prácká mohyla míru a další různé objekty, kde se Napolon zastavil a podobně. A ta ale je to výborně dokreslovala. Byla tak trochu raritní tím, že kromě 14, nebo v době vyhlášení, kromě 14 lip, což tak je běžné, měla 10 břeků. Sorbus torvinalis. Některé byly velmi mohutné z roku 2011. Jeden měl obvod 319 a v době největší slávy ale to muselo působit opravdu velmi, velmi monumentálně. Vyhlášena teda byla v roce 1900, 99. A uh, už na té, mapě tuší, na té mapě tušíte pole na sever, pole na jich. Že jo? Takže když si vezmete, je to velmi frekventovaná komunikace druhé třídy, ale opravdu hojně. I když jsem tam ohodnotila, tak mám pocit, že pro žádný život to není příznivý ani pro člověka. Uh, Honí se tam vítr bez jakýchkoliv zábran, ty stromy jsou otevřené všem, všem námrazám a podobným vlivům počasí orba probíhá často až ke kmenům, případně ještě ze strany silnice jsou ty kmeny poškozované a ještě solení. Takže když to všechno, všechno sečteme, ty fotografie jsou tak z let 2010-2011, tak to vypadá dost pochmurně, to je ten břek, který v posledním, při poslední kontrole byl teda už jenom jeden plus osm lip z toho, z toho původního množství. Samozřejmě klanolístka na lipách, to je druh, který právě proniká různými poraněními, způsobuje bílé tlení a právě na takových osluněných poraněných místech se dostává dovnitř do dřeva a spíš tak připravuje podmínky pro další nastupující dřevní nebo chcete-li dřevokazné houby. Velmi těžké je nafotit tu situaci, aby nic nejelo, tak se mi to tady výjimečně povedlo. Takže protože ta péče o tuto, toto stromořadí z hlediska orgánů ochrany přírody spočívala v tom, že přijímala různé zprávy od, od silnic o nutnosti havarijního kácení nebo protože pořád rušila ochranu jednoho každého stromu opravdu čím dál tím hustěji, takže se předloně rozhodlo o tom, že císařská alej pozbyde celkově ten status památných stromů. Tak už to snad tak smutné nebude. Další alej, příklad je opět z území města Brna. Tady se jedná o to, jsou to teda jenom Jírovce, původní počet 18, dneska 14. A jde o to, že ta silnice je pětimetrová, tak na možná by byla na jednosměrný provoz, ale on nejenže je obousměrný, ale ta severní plocha je využívána jako nějaká tříděna odpadu, takže vlastně tam jezdí z husta i různé větší vozy, nákladáky a podobně, a kam asi se vyhýbají, že jo. Si zkuste typnout. Takže dochází zase k řadám poškození bází kmenů, dolních částí kmenů, a kořenových náběhů, e, objevují se vstupní brány infekcí a hub. To, to vůbec to dřevo jírovců velmi snadno podléhá a zkáze. Tady máme jako příklad šupinovku kostrbatou, zase způsobuje bílé tlení, kdy vlastně ta tvrdost dřeva mizí v podstatě okamžitě, pevnost na ohybu ta, ta se snižuje pozvolněji. Tato houba se vyskytuje i když tak i na jehličnanech a rozkládá souběžně lignin i celulózu. A tadyhle vidíte to vyhýbání, jo? takže vlastně jasně den do kořenových zón. Ta vzdálenost bází kmenů od toho asfaltového spevnění je tak od 20 cm do půl metru, takže z toho vidíte, že to není ideální situace. Takže takhle byla výchozí situace, ale nicméně v letošním roce, v té, v té minulé zimě, jestli to byl nějak leden třeba, došlo ke stavbě. Na, na západ máte vidět kousek budovy, takže ta se začala nějak rozšiřovat a přistavovala se další, má to být nějaký dopravní centrum. Dostali podmínky, jak se chovat, myslím, jenom k těm dvěma krajním západním jírovcům. Dále nebylo potřeba vůbec v tom rozhodnutí magistrátu o dalších stromech památných mluvit, protože těch se stavba neměla dotknout. Nicméně přijíždělo mnoho pracovníků, stavařů, a kde asi parkovali. Takže obzáž, když, když bylo mokro, tak to tam vypadalo, jako kdyby projel traktor. Ty jírovce mají ty kořeny vedeny mělce, jsou rozprostřené těsně pod povrchem a, jak jsem říkala, to dřevo se snadno kazí, takže docházelo k mechanickým poraněním a bez zesporu dochází zase k podporám nástupu různých patogenů. Přitom, při hutnění půdy ještě tak bych schrnula, jak to vypadá, když se půda zhutní v kořenové zóně, tak samozřejmě dochází k, ke změně vodního režimu zásadnímu, k tomu, že vlastně ty kořeny nejsou ovzdušňované, tak když máte vlastně pod 12 objemu vzduchu, tak k tomu odumírání dochází stoprocentně a v návaznosti na to se i zásadně mění půdní edafon. Speciálně stromy jsou velmi citlivé na jakékoliv změny v kořenovém systému. Může se stát, že časem třeba ty vyživovací kořínky zase ten strom doplní, bude zelený, svěží, suprový, nedá nám vědět, ale ty kotvící kořeny odhní a ten strom si prostě lehne. I když byl zelený. Takže to, to hutnění je v tomto směru velmi nebezpečné. Bohužel, lidi většinou vnímají jenom tu nadzemní část a ne to, kde hlavně ten problém vzniká. Ta stavba měla i nějaké podmínky na, na tady ochranu obdění kmene, to taky neměli příliš dokonale. I nějaká skládka tam byla, ta se dala pryč, ale. Tam jde o to, že to byli technici, jo, tak se tak přiznali svoji chybu a řekli, dobře, tak my uznáváme, a jak to máme napravit, ale nechápou, že jako vy zpátky neprovzdušníte tu půdu na, na stejný stav a neslepíte ty kořeny jo, dohromady. Jo. Tak, pak jsem dala jako další příklad, jsem vybrala spíš jako takové... Eh, už mám zmknout? No, ne, přímo... Slyšíme se, jo. Ne, asi přímo zmotnout, ale možná poslední příklad, jenom nějak, jestli můžete krátce. Tam bude zrovna krátké. Aby ten... nám ještě byl právě čas potom na nějaké dotazy, že ta prezentace Dobře. je zajímavá, myslím, že se opět budou chtít lidé na něco zeptat. Tady ten bude velmi krátký, dokonce nevím, jestli to není váš člen, pan Židů. To jsem ukradla z, z, z internetu, protože k této skupině má bohužel jen fotografie samých defektů. A to je vedlejší, ale já jsem ji vybrala z toho důvodu, že ono má takové raritní umístění. V Jižní Moravě je jenom jedna, že vlastně tady má dva správce, kdy o většinu se stará zpráva chráněné krajiné oblasti Moravský krás. A o tu část severovýchodní, která je v něch, a vlastně odboživotního prostředí Blansko. Zase je to silnice druhé třídy, vysoce frekventovaná, ten appendix jižní je třetí třídy. To, že to má dva zprávce, je trochu úskalý v tom, že oni se musí dohodnout, aby na tu alej pohlíželi jako na jeden celek a tak taky řešit. A myslím, že to doteďka moc se nedařilo. V současné době, až si budete otvírat tu databázi památných stromů, prosím vás, abyste tuto jedinou neotvírali, protože aktuálně minulý týden dorazila a zpracovala se žádost z operačního živo programu životní prostředí na ošetření právě této aleje. A ten projekt ty, i ty dendrometrické veličiny, i to číslování právě ústřední seznam převezme od toho pana projektanta a doplníme to tam. Jo. Takže tato jediná není dobrá, dobrým vzorem. Takže asi bych. Ano, děkujeme. Tato alej vyhrála titul alej roku 2013 v anketě, kterou pořádáme, takže o ní ještě určitě uslyšíme dále. Tak já bych poprosil tady, jestli má někdo nějaké dotazy, tak můžete je vznést. Děkuju. Já jenom k tomu krátce. Doufám, že to dopadne, že svědčáři dostanou těch, nevím, kolik, 12 milionů, nebo kolik mají zažádáno, nejen na tohle alej. Ale to není důležité. Já jsem se chtěl zeptat k těm ochranným pásmům. O tom veřejnost samozřejmě vůbec nic netuší, že, jo, že nějaký ochranný pásmo existuje. Jestli je někde nějaká dobrá zkušenost s vyznačením toho ochranného pásma přímo v tom terénu, aby to bylo vidět? Nevyznačuje se ochrana. Já vím, pásku. že se nevyznačuje. Já vím, jo, ale... Dál by se to jedině, co mě napadá, samozřejmě povinností je umístit ten státní znak a to sousloví památný strom. A pak ještě, a to už je na dobré vůle toho orgánu ochrany přírody, tam dává text k tomu stromu. Jo? Takže kdyby to dal leda do té tabule, ale vůbec se, vůbec se ne, nepamatuje se na to nějak. Asi myslím, že by to nebylo možná reálné vždycky. No. Tak máme tady druhý dotaz, prosím. Já se chci zeptat, jakým způsobem je možno dosáhnout nebo jak zahájit proces zapsání stromu jako památný nebo aleje, nějak jenom stručnou instrukci, řekl bych, pro občany a rovnou k tomu dotaz B, do jaké míry tomu může zabránit efektivně, jaká je tam role vlastníka, když prostě nebude, nebude chtít, přesně z opačných důvodů. Takže co se týká, když máte nějaký záměr vyhlásit památný strom, tak podnět může dát úplně kdokoliv. To znamená i fyzická osoba, anebo ten odbor životního prostředí z vlastního popudu, prostě to může být jakkoliv. První, co bych udělala, by byla cesta na ten odbor životního prostředí a zeptala se toho referenta, co po mně bude chtít, protože každý odbor životního prostředí to řeší jinak. Některý na vás vytáhne formulář a bude vás, na vás tlačit, ať ho vyplníte. Mně to přijde celkem zbytečné, protože veřejnost nemusí znát každý taxon, nemusí mít vybavení na změření stromů a podobně, ale asi by měli tomu, tomu člověku říct, proč si myslí, že by měl být památný. Protože pak ty další podrobnosti, jak jsem říkala, dodá tomu referátu agentura, jo? tak to není důvod. Takže, takže jít za tím referentem a on vás povede dál, nejdřív se podívá sám na ten strom a když nazná, že by památný být mohl, tak pak spolupracuje s agenturou. Ta druhá věc byla, jo, to, ten vlastník. Vlastník musí souhlasit. Jo, takže pokud nesouhlasí, tak a zapře se nemůžete ho donutit, aby na zahradě měl památný strom. Tak děkujeme. Bohužel jsme se trochu dostali mimo čas, takže další dotazy bohužel nezvládneme. Asi pokud se chcete zeptat na něco dalšího, tak můžeme během třeba oběda nebo potom té odpolední hodinky... Teď se pokusím.